Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká Friedricha Nietzscheho. A zkoumáme tuto jeho knihu, část Průpovědi a šípy. A je tady verš, který chci rozebrat. Je to verš třetí. Aby člověk žil sám, jest mu býti zvířetem, anebo bohem, praví Aristoteles. Chybí třetí případ, jest mu býti obojím, filozofem. Tak tahle ta zvláštní věta si myslím, že by ve skutečnosti měla být první z těch veršů, protože nejlíp vystihuje tu jeho filozofii Friedrichovo, která je i v Zarathustrovi. Co on vlastně tou větou říká? On parafrázuje tedy Aristotela, který říká, že člověk, aby mohl být sám, aby nebyl člověk společenský, protože všichni potřebujeme společenský vazby, tak buď by ten člověk, který by byl úplně osamělý, regresoval vlastně na nějaký zvíře. Člověk sám, když nebude mít výchovu a nic, rodinu nebude nic znát, bude žít jenom v lese, tak se z něj stane zvíře. A nebo na druhé straně, kdo jediný může zůstat takhle sám, tak to může být nějaký bůh. Nebo tvor, který dosáhne stavu božství. Jo, prostě někdo, kdo je samočinný, to je vlastně definice boha, že jo? On byl tak nějak jako na počátku sám, to musí být strašná představa. Zničující představa. A Nietzsche tam záměrně do toho uvádí, že ještě je možnost třetí. To je vlastně ta, kterou on uvádí, to je cesta na člověka, neboli filozofa. On to v té době nazývá filozofem. A je to tedy cesta zvířete i Boha. Co tím vlastně myslí? On, podle mého, tím poukazuje na to, že filozofové, praví filozofé, nebo ti praví psychologové, jak to někdo nazývá v tomto díle, lidi, kteří aspirují tedy na to nadčlověčenství, musí sami sebe nahlížet dvojím způsobem. A vlastně vychází to dost podobně z nějakých Freudovo tezí, které přišly mnohem později, paradoxně, než tohleto. Kdy na jedné straně je to zvířecí id, uprostřed to naše ego, to jsme my tedy, já, a pak nějaké superego, ta naše představa, a to je ten bůh, že jo, kterým chceme být, a id je to zvíře. Filozof je ten, který si musí přiznat obě ty části. On nesmí si hrát jenom na to, že jsme nějaký, jako, prostě nesmí mít takový ty očištěný filozofický řečičky. On si musí uvědomit podstatnost a vážnost některých lidských pudů a toho, že prostě jsou zarážející. Například, že by v tomhle případě asi řekl, že filozof si musí přiznávat ty sexuální pudy a nemůže kázat třeba prostě klasický, jako takový ty celibátní věci, jako třeba kázali křesťani nebo podobně. Podle mě je to docela dobré vystižení toho, kým musí skutečný filozof nebo člověk, který přemýšlí teda na něčem o světě být. Protože když chybí jedna z těch částí, jak je to špatně. Já znám spoustu takových rádoby filozofů, kteří vlastně vidí člověka už jenom jako zvíře. Vlastně někdy to vidíme i v té satanské Bibli Antonella V. Prostě vidí člověka jenom jako zvíře. Nejskaženější zvíře a tak dále a tak dále. A pokud tam chybí ta vize toho, že jsme mnohem víc, tak si myslím, že to je fakt skutečně ne, jakoby takový. Ani si nemyslím, že to je omyl těch lidí, co to říkají, spíš si myslím, že to je nějaký furt náctiletý protest, který prostě mají proti světu a říkají takovéhle věci. Ale moc tomu nevěřím. Myslím si, že ve skutečnosti Nietzsche navrhuje mnohem reálnější cestu, tedy zkrocení těch obou dualit, což je vlastně podstata všech možných filozofií, že jo? Vy nemáte si vybrat yin nebo yang, vy si máte vybrat to Tao, který je mezi tím. Takže to je takový asi postřeh ohledně toho, jak se odlišuje i Nietzscheho filozofie od jiných. Třeba myslím si, že no, Aleister Crowley by to asi v tomhle tom ohledu, když vezmeme další takový jako prapodivný osobnosti, tak ten by asi viděl v člověku zvíře i Boha, ale myslím si, že spadá taky spíš k tomu zvířeti tedy. Přemýšlíme si vzít naopak nějaký filozofy, kteří popírají to zvíře člověku. No, asi to bude tady ta křesťanská morálka klasická. Jo? Když to vezmete, ti se snaží člověka udělat jenom prostě napasovat ho do mega suprových morálních pravidel a kategorií, kdy prostě před svatbou nesmí být sex například, jo, a všechny možný a nesmí se mluvit sprostě a musí se nosit dlouhý sukně a já nevím co, prostě takovýhle prostě všechny možné věci. A tyhle ty rádoby zásady vlastně překrývají jako nějaká maska psychologická, společenská, tu skutečnou povahu člověka. A sice v té době to vypadalo navenek nějak nablištěně, ale to bylo podobné jako za komunismu se všechno navenek jako hrálo. Prostě jako, že jo, děláme jako, že tady všichni věříme tomu a přitom tomu nevěříme. Protože prostě musíme mlčet, protože je tady píčuskej prostě government. No, podle mě v tomhletom ohledu fakt křesťanská morálka totálně selhala.
absolutně se jí nepodařilo importovat a implementovat tu skutečnou povahu člověka do nějakého smysluplného učení, a proto to taky prohrálo. A kvůli tomu se vytvořil ten opak Joel a Vej, který zase vidí jenom to zvíře. Nietzsche navrhuje tu střední cestu a podle mě docela moderní civilizace se snaží v tomhletom ohledu. Když se koukneme na dnešní takový ty jako myšlenkový proudy, tak si myslím, že přiznávají člověku obě ty části. A měli bychom se na to asi dávat pozor, aby nějaká z těch částí skutečně nevypadla lidem z rukou, protože liberální lidé dost často podle mě mají potřebu chtít třeba rovnost žen, ale prosazují to vlastně těma kvótama, třeba například. A některý z těch nástrojů mi připomínají zase tu křesťanskou morálku, neboli to, že chceme někam jako to, tak to budeme jako takhle nutit, aby to vypadalo. A podle mě to nepovede k ničemu dobrému z tohoto hlediska. Ale zajímalo mě, co si myslíte vy o praktickém vlastně použití tuhletý filozofie, ono je skvělý, jako tak říkat si osobnostně, jako takhle, jako Nietzsche, a to jako nikdo vám nevyvrátí. Ale prakticky použít to teda na nějakou reálnou situaci, tak co si myslíte vy o tom dnešním světě? Kdo víc uspěje, nebo uspěl v tom užívání jeho filozofie, a kdo víc selhal, když teda vezmeme liberální a konzervativní politiky? Tak těším se na vaše názory a možná o tom uděláme nějakou debatu příště.